Už lidi, vítejte u dalšího videa po dlouhé době. Dnes se podíváme na to, dnes budu pušovat druhý prestiž na Bibi. Musím říct, že zatím teda dneska to jde hodně těžce. Prohrávám a pak zase vyhrávám, takže jsem stejno. Takže jdeme rovnou duo, vezmeme nějakého randoma. Máme Luku. Tohle už musí být výhraz, protože potřebuji už vyhrávat. Už mám 2 druhý prestiže, tak teď bude třetí, doufám. Nejsem k tomu daleko, jenom 130 pohárků. Napište mi, hodnoťte, jestli je Damian no skill nebo skill. Za mě je to strašně no skill brawler. Ale strašně. Sva nejlepší úplně. Damian je dobrý úplně na všechno. Na všechny mody, bounty, brawl bally, úplně všechno. Co jde. Počkám na teammatea. Tak udělej Piper. Už tady 9kový Mortis se šelinou, to není dobrý. Bum. Už. Dělej. Teda tebe, Piperku, teda tebe pak kiknu. Si to špatně. Nice, už jenom 3 týmy. A už jsou to 1-2, tak máme do plusu, což je úspěch. To už nešlo nic. Dobrý druhý místo, dobrý. Ale nejdu s tebou už, Piperko, jsi hrozná. Boom. Napište mi ještě tak do komentářů váš nick a můžeme si pak spolu tak zahrát na videu. Tak teď máme Karla, ten by mohl být dost lepší. Pátr taky pušuje druhý prestiž. Máme tady nějaké najděláky docela. Vlastně na tohleto video dejte pleskněte like a odběr, moc mi to pomůže. Sorry, jsem teďka dlouho nenatáčel. Neměl jsem moc nápady na videa, edity už mě asi nebaví, tak teďka budu dávat spíš dlouhá videa, takhle z Brawl Stars, pušování druhých prestiží a tak. Oj, teď to bylo natěsno, ale to teda se zatím nevyvíjí dobře.
Yes, tak teď to bylo hodně natěsno, teď jsem ale přežil a yes, dobře Karel. Yes, tak teď by to mohlo jít. Stačí jeden bro. Yes. Už máme 3 týmy. To je dobrý. To je dost dobrý. Jdeme tady. Yes. A tak tady máme ven. Tak Karel, to by to jde. Jdeme play game. Už se blížíme k druhému prestiži. Jsem si nekoukal, že Karel má taky stejný fame jak já. Tak já mám ten Saturn Fame 2. Kdybyste se vás to někoho zajímalo. Oj, tak teď mě překvapila. Dobrý. Přeci jenom jsem lepší bibina. By zemřel Karl. Doufám, že na tomhle videu nebudou takový ty divné zvuky, to jsou mé ruky, když takhle dávám k mikrofonu ruku. Dobrý, už jenom 2. To jsme dáme. Hezky, Karl. To nezahrál moc dobře. Ale asi to nedáme. Nedáme. Vůbec nevadí.